Tak dobré odpoledne. Já bych chtěl poděkovat, že jste přišli v takovém počtu na takové povídání o neveselém tématu. Já se jmenuji Martin Hyďha, působil jsem řadu let a stále ještě působím v organizaci Děti Země, kde jsem měl na starosti kampaň týkající se velkochovu hospodářských zvířat a nyní působím v Nesehnutí, které společně s mezinárodní organizací Compassion in World Farming začínají novou kampaň Konec doby klecové. A to moje povídání bude jednak o těch velkochovech samotných, jak se tam ta zvířata mají a proč se tím zabýváme. Potom vám povím o jedné kauze, kterou jsme řešili v Dětech Země, kauze drůbežárny ve Velkém Malahově na Domažlicku. A na závěr vám řeknu něco o té nové kampani Konec doby klecové, která právě začíná a má velké ambice na celoevropské úrovni. Na začátek jsem si přichystal takový pěkný optimistický slide s velkochovem, jaký nikde neexistuje. Organizátoři mi trochu vypálili rybník tím drastickým videem na začátek, nicméně nikdo neodešel, takže se to možná povede. Tak, velkochovy krokodýlů. Perlička na úvod. Velkochovy krokodýlů v České republice nejsou, ale mohly být. Tohle je fotografie z takového pokusného velkochovu krokodýlů z Velkého Karlova na Znojemsku, kde jedna velká zemědělská firma si jako kratochvíli chtěla rozjet chov krokodýlů a dlouhou dobu usilovali o to, aby krokodýl byl uznaný jako jateční zvíře a mohl masově být chován a porážen, což se jim nepovedlo, takže nakonec zbankrotovali a ten velkochov museli zrušit. Pokud jde o zvířata, kterých je chováno nejvíc ve velkochovech, tak jak možná by vás napadlo, tak je to drůbež, která se z toho zemědělského hlediska dělí na dva druhy, na nosnice a brojlery. Nosnice jsou slepice, které snáší vejce, a brojleři je drůbež, která je chovaná na maso, takže je vykrmována za účelem výroby kuřecího masa. Těch zvířat je ve velkochovech chováno obrovské množství. Na světě je to celkem přes 5 miliard a ty vyprodukují ročně asi 750 miliard vajec. V České republice je to 4 119 337 nosnic, nebo alespoň před 2 roky to tak bylo. Inženýři z Ministerstva zemědělství to mají krásně spočítané na jednotky, takže i těch posledních 7 je to úplně přesný počet. Já jsem, když jsem si připravil tuhle přednášku, tak jsem si nedokázal představit, kolik je to 5 miliard zvířat, tak jsem se snažil si to nějak přepočítat a vyšlo mi, že kdyby se postavili ty slepice všechny za sebou, tak udělají řadu, která 25krát bude stát kolem země, kolem rovníku. Takže je to spousta zvířat, ale my je nevidíme, protože jsou právě v těch velkochovech a tam se člověk běžně nedostane, takže nemáme tu představu, jak ohromnou záležitost se jedná. Pokud jde o brojlery, tak to jsou taky obrovská čísla. Ta čísla se udávají ročně, protože ten brojler samozřejmě ani roka zdaleka se nedožije, takže je to údaj roční. Je nějaké prostě miliardy evropské a 100 milionů v Česku. Začneme těmi nosnicemi, tedy těmi slepicemi, které snášejí vejce. Tenhle graf není úplně aktuální, ale vychází z posledních dostupných údajů, podle kterých 97% nosnic v Česku bylo chováno v klecových chovech, 3% v chovech na podestýlce a 0,1% v biochovech. Ta situace se trochu mění, ale ne moc, takže dneska třeba těch biochovů už není 0,1%, ale 0,5%, ale ten rozdíl není nějak drastický. O čem se často mluví při produkci vajec, je to, že v podstatě samečci z těch chovných plemen, která jsou využívána pro produkci vajec, tak jsou k nepotřebě, protože jak známo, tak samečci kura domácího vejce nesnášejí, takže ti jsou likvidováni
buď plynem, nebo nějakými takovými mlýnky s ostrými noži, automatickými. Takže to je takový vedlejší produkt té výroby vajec. Takže pokud třeba se někdy argumentuje tím, že spotřebovávat vejce nevadí, protože přitom žádná zvířata neumírají, tak to není pravda. Umírá přitom minimálně stejné množství drůbeže, jako je těch slepic, která ty vejce snášejí. Takhle nějak vypadá ten klecový chov nosnic. Tohle je autentická fotografie z drůbežárny ve Velké Malahově na Domažlicku. Lepší fotku se mi tam nepodařilo udělat, protože jsme tam byli legálně a nesměli jsme fotit s bleskem, aby se slepice nevyplašily. Oni už tak toho měli dost a byli dost nervózní vůbec, že tam někdo přišel. Takže vypadá to tam asi takhle, trochu jako v hororu. To slabé červené světlo je tam proto, aby pokud možno utlumovalo aktivitu těch nosnic a mírnilo ten stres, který stejně je docela velký. Až do roku 2012 se používaly neobohacené klece, to znamená úplně obyčejné, normální klece, drátěné, kde každá slepice měla ze zákona 550 cm čtverečních, to je další číslo, které se blbě představuje, takže já jsem si ho narýsoval v nějakém malování a je to ten fialovo-barevný obdélník. To zatím je papír A4, takovýhle, a to zatím je půdorys nebo bokorys nosnice, jak je velká, takže byl to opravdu malý prostor. Nicméně podařilo se prosadit, že od roku 2012 už tyhle ty obyčejné neobohacené chovy nosnic nejsou a jsou obohacené chovy nosnic, což není o moc lepší. Tady ještě srovnání, kolik je těch 550 cm. Dole vidíte slepice, které mají přesně ten prostor a nahoře slepici, která má prostoru, kolik potřebuje. Takže je to opravdu málo. V tom klecovém chovu ta slepice žije přibližně 11 až 12 měsíců, po kterých jí začíná životní období, kdy klesá snáškovost a tudíž na nějakou dobu přestává být ekonomicky rentabilní, takže pro ty chovatele je výhodnější poslat všechny nosnice na jatka a ten chov vyčistit a navést tam nové slepice. Jinak běžně slepice se může dožívat třeba 10 let, takže má opravdu ten život zkrácený výrazně. Nedostatek prostoru, o tom jsem mluvil. A pochopitelně v té obyčejné kleci nemá žádnou možnost uspokojit svoje životní potřeby, jako je snášení vajec v hnízdě, nikoliv prostě na drátěné kleci, nebo nějaké zobání, není co, kromě krmiva, ale takové to přirozené zobání a víc nahlas, tak jo. To tam možné není, hrabání už vůbec ne, zkracování drápů, další problém, popelení na kleci taky se nedá. Takže dochází tam ke spoustě různých poranění, pořádů křídel, psychickému stresu. Většinou během těch 11 měsíců, tak zhruba 8 až 10% těch slepic uhyne dřív, než se dožijí té doby, kdy je odvezou na jatka. Velmi často se tam vyskytuje osteoporóza a je tam prakticky nulová péče o ta zvířata. To spočívá jenom v tom, že se pečuje jakoby o to celé hejno. Takže když se objeví nějaké ukazatele, že třeba celý ten velkochov má menší spotřebu krmiva nebo něco podobného, tak podle toho se indikují nemoci a ty se pak zase řeší tím, že třeba do vody pro celý ten chov se přidají nějaké léky nebo antibiotika, ale o jednotlivé slepice se nikdo nestará. Maximálně třeba jednou denně někdo projde tu drůbežárnu a zjevně mrtvé slepice vybere a vyhodí pryč. No a od roku 2012 povinně všichni drůbežáři museli zavést takzvané obohacené klece. Většina z nich to udělala, některé firmy se rozhodly, že je pro ně výhodnější zavřít, ale nebylo jich moc. A ta evropská směrnice, která obohatila slepicím to životní prostředí, tak jim poskytla nějakých 200 cm navíc, ale je tam taková klička v tom předpisu,
že z toho musí být 600 cm využitelné plochy a do té se nezapočítává prostor pro hnízdo, takže to zvětšení může být fakt jenom symbolické. A proč je ta klec obohacená? Protože tam má nějaké vybavení, které tam dřív nebylo, takže tam hnízdo, popeliště a hřady a to by mělo slepicím umožnit přirozenější život. Nepodařilo se mi to vyfotit přímo v drůbežárně, takže jsem si našel propagační materiály firmy Big Dutchman, která dodává technologie pro většinu chovů v České republice. A takhle nějak ta zařízení vypadají. To v levém horním rohu tak má být to hnízdo, jak jsou ty plastikové oranžové záclonky. To vpravo, taková ta podivná destička, tak to má být popeliště. A to dole, co je docela jasně vidět, tak to je hřad. Ukázalo se, že tyhle ty zařízení těm slepicím moc nepomůžou, protože v těch podmínkách těsné klece to stejně nefunguje. Jednak ty slepice mají potřebu snášet vejce v podobný čas během dne, takže do toho hnízda, kde by optimálně měla být jedna o samotě, se jich nahrne třeba pět. Takže tu potřebu snášet vejce přirozeně prostě o samotě v tom hnízdě stejně nenaplní. Pokud jde o to popeliště, tak ten drolivý materiál, který je tam nasypán na začátku toho turnusu, tak je během týdne pryč a jediný výsledek je to, že se to celé zanáší trusem, který jinak propadává tou klecí do pater, které jsou pod tím. Takže spíš to v těch chovech způsobuje hygienické problémy a slepicím to nijak nepomáhá. A co trochu slepicím pomáhá, tak je ten hřad, protože aspoň nestojí na té drátěné podlaze, ale můžou stát na tom hřadu. Problém je v tom, že většinou ty klece jsou příliš nízké, takže ta slepice se nemůže narovnat, ale musí být skloněná, což jí dlouhodobě taky způsobuje nějaké zdravotní problémy. Takže tenhle koncept se nepovedl. Další varianta, co v Česku jsou asi ta 3% produkce, tak jsou vejce na podestýlce. Jestli v obchodech koukáte po vejcích, tak tam občas můžete vidět, že se tam nějaká prodávají, na kterých je napsáno, že jsou z chovu na podestýlce. A vypadá zhruba takhle. Ve velké hale je jedno hejno o počtu několika tisíc kusů maximálně. Není to třeba 200 tisíc kusů, jako může být v té klecové drůbežárně, ale je to třeba 5 tisíc. A ty jsou prostě v prostoru volně na podestýlce, mají tam víc prostoru. Můžou se v rámci té haly relativně volně pohybovat. Mají tam k dispozici i ty hřady, i nějaká hnízda, i když to je taky sporné zase z toho stejného důvodu, že těch slepic je tam na to hodně. Ale zásadní problém je v tom, že v tom několika tisícovém hejně si ty slepice nemůžou vytvořit přirozenou hierarchii, kterou zvládají v hejnech, kde je třeba 40-50 slepic, ale ne v 5 tisících, takže tam vznikají mezi nimi konflikty, které končí nějakými agresivními výpady až kanibalismem a může to vypadat hodně ošklivě. A to se drůbežáři snaží řešit tak, že těm malým slepicím předtím, než je do té haly dají, ucvaknou zobák, to se jmenuje kauterizace a provádí se to tím přístrojem, co je tady vidět vlevo dole, kde je žhavé ostří, které ucvakne té slepici špičku zobáku. Kdyby vám někdo tvrdil, že to není bolestivé, protože ten slepičí zobák je něco jako nehet, nebo nějaká prostě necitlivá tkáň, tak to tak není. Tohle jsem si našel v anatomickém atlasu drůbeže. A tady je jasně vidět, že ta slepice má nervy až do konce toho zobáku a je to v podstatě základní percepční orgán pro tu slepici, kterým prozkoumává svoje okolí a je velmi citlivý, takže ten zákrok musí být dost bolestivý. A poslední varianta, jak může chov vypadat, tak to jsou ty biochovy, kterých je asi 0,5%. Tam mají slepice možnost i venkovního výběhu. Neplatí to vždycky, třeba když probíhala mediální kampaň o ptačí chřipce, tak i v těch biochovech byl vlastně zakázán venkovní výběh slepic, aby se ta ptačí chřipka nešířila, ale za normálních podmínek je tam ta možnost se pohybovat i venku a ta hejna jsou ještě o něco menší, takže třeba k té agresivitě tam nedochází, takže
z té jakoby velkoprodukční zemědělské nabídky je to zdaleka nejlepší možnost. Tady mám, že v Česku jsou ty biochovy pouze dva, myslím, že dneska už je jich o něco víc. Prezentace není úplně nejnovější, snažil jsem si ji aktualizovat, ale ne všude jsem našel kompletní údaje. Ty slepice tam žijí tedy dva roky, nikoliv jeden rok, ale stejně je to tedy podstatně méně, než kolik by se dožili v přírodě. A jak už jsem říkal, mají k dispozici ten venkovní výběh. A poslední věc k vejcím a k nosnicím. Když jsem si připravoval podklady pro tohle povídání, tak jsem našel ten, někde na internetu ten přístroj, co je tam vpravo, a to je automatický vařič vajec. Tak mi to přišlo takový zvláštní, že nejenom automatická masová výroba, ale i zpracování je možný. Nevím, jestli to nemáte někdo doma třeba. Brojleři, tam je ta situace jednodušší, protože v podstatě všechny velkochovy brojlerů v Česku vypadají takhle. Fotka je z chovu brojlerů z Horšova u horšovského Týna u Domažlic, drůbežářský závod Klatovy. Je to prostě velká hala, kde je několik tisíc, může být tak až jako 10-20 tisíc brojlerů, kteří se tam volně pohybují a mají tam k dispozici napájení a krmení. A jsou na podestýlce. Drůbežářskému průmyslu se podařilo vyvinout taková plemena brojlerů, kteří za 36 až 42 dní dosáhnou porážkové hmotnosti, což je rekordní výkon. Ten rekordní výkon je dost kompenzovaný tím, že ta kostra toho zvířete a i nějaké orgány úplně nezvládají ten rychlý růst, z čehož vyplývá spousta zdravotních problémů, která ta zvířata mají, a ty jsou dost bolestivé. Dochází tam k různým patologickým stavům kostí, kloubů, šlach, pokožky, různým nemocem. Problém je i v tom, že ta podestýlka, která tam je, tak je tam celou dobu, co tam jsou ta zvířata, takže jak se tam hromadí ten trus, tak tam vzniká dost toxické prostředí. Je tam takové slabé, nepřirozené osvětlení. Nedostatek prostoru, to na první pohled nemusí být vidět, ale studie prokázaly, že pokud těch zvířat v té hale je menší počet, tak mají méně těch zdravotních problémů. Udává se, že 25 kg živé váhy na metr by mohlo být nějak pro ta zvířata snesitelné. Do doby před několika lety byl limit 34 kg, jak mám tady napsáno, ale Evropská unie paradoxně povolila při splnění nějakých technologických podmínek až 42 kg, takže tam ten trend je spíš negativní. Opět prakticky nulová péče o zvířata. Někdo tu halu projde, vybere mrtvé nebo zjevně už neživotaschopné jedince, ale jinak se řeší péče jenom o to hajno celkově, zase nějakou medikací do vody. Je tam zajímavý problém u chovných brojlerů, kteří tím, že jsou takhle přešlechtění, tak mají velké problémy dožít se věku, kdy jsou schopni reprodukce. Takže tam se potom dělá to, že dostávají jenom limitované dávky krmení, a tím, jak jsou vyšlechtění na to, aby se v podstatě přežírali a nabírali na váze, tak oni potom trpí hlady. Odchy, transport, porážka, to vám ještě řeknu. Poslední odrážka, v České republice neexistují biochovy, to už taky není pravda, minimálně jeden existuje, jak jsem zjistil, takže tohle se trochu mění i tím, že stoupá poptávka. Tohle je důkaz toho, jak ta zvířata jsou přešlechtěná. Vlevo nosnice 7 týdnů stará, takže to je relativně přirozená tělesná stavba 7-týdenní slepice, vpravo ten brojler, takový prostě hybrid nějaký mimozemšťan. Takhle vypadá jedinec, kterého právě neunese ta kostra, takže má problémy s chozením a spíš se tam nějak už jako plazí a těžce pohybuje. Tuhle fotku nám kdysi poslala nějaká paní, která pracuje v drůbežárně a psala, že už se na to nemůže dívat, tak nám posílala nějaké důkazy o tom, že v těchto nádobách, kam mají přijít
vlastně ti mrtví jedinci, tak tam skončí i jedinci, kteří ještě nejsou mrtví a ty tam potom nějak živoří a živí se těmi mrtvolami pod sebou. Na neštěstí nenapsala, z kterého chovu to je, ale je to asi dost běžná praxe v různých chovech. Problémy jsou i při odchytu těch zvířat před převozem na jatka, protože ti zaměstnanci je takhle nosí za nohu, čímž jim můžou způsobit různé vykloubeniny a jiná poranění. Aby se tomu předešlo, ale spíš taky, aby to bylo levnější celý ten proces, tak drubežáři vynalezli takovýhle stroj, který ty brojlery vyzbírá, takže to rameno se tam nějak pohybuje po té drubežárně a postupně tou jakoby rampou ta zvířata nabírá a umisťuje do přepravek. Takhle nějak vypadá transport těch zvířat na jatka v podmínkách opět stísněných, bez vody, v jakýchkoliv teplotách. Takhle vypadá biochov brojlerů v Británii. Už máme tedy minimálně ten jeden český, takže tam ty podmínky jsou přece jenom o něco lepší. Tohle jsem vyfotil v době mediální kampaně o ptačí chřipce, kdy se čeští drubežáři chlubili tím, že prodávají drubež výhradně z uzavřených chovů. Tak, půjdeme dál. Další velmi početná skupina hospodářských zvířat, tak jsou prasata. Tohle je fotka z Poběžovic, z Vepřína, kam nás kdysi taky pustili legálně se podívat, když jsme se účastnili nějakých správních řízení, kde ta firma chtěla ten velkochov zmodernizovat a my jsme tam měli nějaké námitky, které se z většiny týkaly špatných podmínek pro zvířata, tak oni řekli, tak přijďte, my vám to ukážeme, že ta zvířata se tam mají dobře. Tak jsme čekali nějakou Potěmkinovou vesnici, kde to všechno bude krásné a načančané a oni nějak jako bezelstně nám ukázali ten chov v celé své kráse. Tady taková zajímavost. Uvádí se, že prase, pes a tříleté dítě jsou podobně inteligentní. Nevím, jak koně, tam, ten kůň je tam navíc, nepovedlo se mi sehnat fotku tříletého dítěte bez koně. Tak toho neberte v potaz. A ne, že by jako míň inteligentní tvorové měli nějaká menší práva, to je jenom tak pro zajímavost, že na prasata, ostatně stejně jako na slepice, se někdy tak jako kouká jako na nějaká prostě hloupá zvířata nebo špinavá, tak nemusí to tak být. U těch prasat ty životní podmínky zase se liší podle toho, v jaké produkční fázi té v uvozovkách živočišné výroby se nacházejí. Už se lata trpí různými bolestivými zákroky, jako je kastrace, extirpace zubů. Extirpace probíhá buď ubrušováním nebo uštipováním a amputací ocásků. Ty poslední dva zákroky slouží k tomu, aby ta prasata, až budou v těch kocích a nebudou tam mít co dělat a budou z toho frustrovaná, tak aby se vzájemně nemohli okusovat a ubližovat si, protože nebudou mít čím se okusovat ani co mít okusovat. Co se často kritizuje, tak je umisťování rodících prasnic a prasnic v době poporodu do porodních boxů, což je takováhle klec. Důvody těch chovatelů jsou takové, že údajně by prasnice mohla ta sedlata zalehnout, takže oni takhle oddělí. Ty výzkumy úplně neprokazují, že by to byl zásadní problém a pokud ano, tak není potřeba, aby tam byla víc než asi 48 hodin po tom porodu, ale pro ty chovatele snaží prostě nechat jí tam další dobu. Tam pochopitelně se nemůže nějak moc hýbat, může maximálně vstát a lehnout si, ale jinak to prostředí má dost nevyhovující. Prasnice jalové a březí, aby se nevyčerpávaly a pokud možno co nejdřív byly zase schopné rodit, tak jsou v takovýchhle jednoduchých stáních, kde opět nemají žádný prostor, kde by mohly zbytečně se pohybovat.
A takhle nějak to vypadá ve výkrmu, to je taky z těch Pobyžovic. Velký hit mezi chovateli prasat je chov na roštových podlahách, které slouží k tomu, že všechno, co ta prasata vyprodukují, tak propadá tím roštem do nějakého kanálu, který je pod tím. Takže s tím není žádná práce s podestýlkou, s nějakou údržbou, prostě to funguje samo. Ale pochopitelně ten rošt a prostředí, kde není nic, tak těm prasetům způsobuje různá zranění a stres. Podle vyhlášky by v chovech prasat už měla být nějaká zařízení, která by umožnila jim se něčím zaměstnat ve volném čase, takže měl by tam být třeba nějaký drolivý materiál nebo něco, prostě v čem by se mohli rochnit. Spousta chovů to nemá, ačkoliv je to požadavek zákona. Co je taky společné s těmi podmínkami v chovech drůbeže, je nepřirozený světelný režim. Je tam šero a jenom v době krmení tak se intenzivně rozsvítí, aby ta prasata se aktivovaly a pokud možno co nejvíc toho sežrali a tudíž rychle nabývali na váze, aby ta produkce byla ekonomicky efektivní. Chovy na podestýlce občas se objevují i v Česku. Tam je velká výhoda v tom, že je tam ten materiál, kterým ta prasata se můžou zabývat, takže v tomhle se mají líp. Ale pro ty chovatele je to pochopitelně nepopulární, protože s tou podestýlkou je spousta práce, stojí to peníze, musí to někdo udržovat, odklízet a tak dále. Chov s volným výběhem, ten je samozřejmě zase ve spoustě těchto aspektů mnohem příznivější pro ta zvířata během života. Tak, teď to zkusím trochu zkrátit, pokud jde o skot, tak tam jsou dva hlavní problémy. Jeden je v případě vazných ustájení. To je taková zajímavá věc, kdy spousta veterinářů a lidí z Ministerstva zemědělství tvrdí, že těch vazných ustájení, která vypadají tak, že ta kráva je prostě napevno nějakým řetězem zakotvená u pevného bodu, tak oni tvrdí, že těchto chovů už je naprosté minimum a když ochránci zvířat argumentují tím, že pokud těch chovů je minimum, tak je klidně možné zakázat a tím se jich zbavit úplně, tak oni zase tvrdí, že to nejde, že pro některé chovatele by to byl problém, že ty chovy na to nejsou vybavené a stálo by to hrozně moc peněz. My jsme se snažili zjistit, kolik těch chovů je, takže jsme podávali žádost o informace na Ministerstvo zemědělství. A Ministerstvo zemědělství odpovědělo, že neví. Takže nikdo neví, kolik těch chovů je. Výsledkem života krávy v takovém chovu je to, že má nějaké stereotypní pohyby, má velmi omezené sociální vazby, jsou tam i hygienické problémy, ta podestýlka taky tam může být hodně dlouhou dobu, než ji někdo vymění. Takže ta technologická úroveň toho chovu je špatná a když si člověk představí, že by byl někde přivázený řetězem permanentně, tak prostě asi to není nic příjemného. A druhý velký problém v chovech skotu, který se diskutuje, tak je odstavování telat od matek. Ta jsou odebírána matkám často již 12 hodin po porodu nebo jeden den po porodu. Z toho pochopitelně vzniká velký stres těch matek i těch telat. A ta telata žijí potom v takových venkovních individuálních boxech. To jsou tam takové ty plastové budky na té fotce. A to, že ta telata jsou frustrovaná, se dá poznat tím, že se snaží sát nějaké pevné předměty, které mají ve svém okolí. Ale bohužel nemůže to nahradit tu matku, kterou tam nemají. Tak teď přejdu k tomu, co dělali děti země v té kampani k velkochovům. My jsme se snažili účastnit rozhodovacích procesů v případech, kdy nějaké zemědělské firmy chtěly stavit nové velkochovy anebo chtěly rekonstruovat staré velkochovy. Díky tomu, že máme trochu demokratické zákony a občanská sdružení se můžou hlásit do různých
rozhodovacích procesů a posuzování vlivů na životní prostředí, tak my jsme toho hodně využívali a dávali jsme různé připomínky, namítali jsme, že ty životní podmínky v těch velkochovech jsou nejenom neetické a nepřijatelné, ale že jsou často i nezákonné. Během té účasti v řízení jsme samozřejmě jednali jednak s úředníky, kteří o tom rozhodují, a časem i s různými veterináři z veterinárních správ, kteří k tomu dávají odborné posudky, které jsou většinou bez připomínek. A občas nás oslovovali i nějací investoři, pro které z té naší účasti v těch řízeních plynuly komplikace, protože my jsme tam ty stavby jejich kritizovali a kritizovali jsme je třeba i v médiích a to se jim nelíbilo, takže se nám ozývali a chtěli se s námi o tom bavit a domlouvat si nějaké kompromisy a tak. Naším cílem bylo prosadit tam nějaká dílčí opatření, která by mohla zlepšit životní podmínky těch zvířat. To se dařilo málo kdy a většinou to končilo tím, že ten úřad vydal nějaké rozhodnutí, že tu stavbu povoluje a my jsme podali odvolání a takhle to šlo pořád dokola. Hodně jsme žádali o informace, tam jsme taky často dopadali špatně, obzvlášť u veterinární správy a ministerstva zemědělství, tak tam buď vám ty informace neposkytnou, nebo vám řeknou, že je nemají, protože ty věci prostě neví, anebo třeba požadují nějakou úhradu v mnoha tisícové výši, aby vás odradili od toho ty informace získat. A když vy i ty peníze zaplatíte, tak potom vám těch informací pošlou půlku. Takže to je dost obtížné. A jedna nejvýznamnější kauza se týkala velkochovu na Sněz ve Velké Malohově, což je na Domažlicku. Tam probíhalo to, že přišla německá firma, která založila českou firmu s názvem Česká drůbež a rozhodla se, že postaví několik velkochovů na Sněz o celkové kapacitě 1 800 000 lepic. Proti tomu se ozývali místní lidi z přilehlých vesnic, kteří byli proti tomu, a to ne až tak proto, že by trápilo, jak se mají slepice ve velkochovech, ale trápilo je, že tam bude zápach a doprava, že se tam zhorší životní prostředí. Takže ti se nám tehdy ozývali, že s tím chtějí pomoct, což jsme udělali, takže tam kromě nějakých právních bitev probíhala i blokáda staveniště. Tady ten pán v tom svetru, tak je Petr Červený, což je jednatel té firmy Česká drůbež. Ten odpor proti těm drůbežárnám probíhal řadu let, až oběma stranám začaly docházet cíly, takže jsme sedli k jednacímu stolu a dohodli jsme se na nějakém kompromisu. Nám v té době hrozilo, že všechny správní řízení a všechny soudy prohrajeme a nedosáhneme ničeho. Takže jsme si řekli, že je lepší zkusit dosáhnout aspoň něčeho a domluvili jsme se na kompromisu, kdy ta firma se smluvně zavázala, že zmenší ten svůj záměr na třetinu a že až to bude hotové, tak už v okrese Domažlice nebudou žádné další drůbežárny stavět nikdy. Zavázali se i k tomu, že tam bude obohacený klecový systém, ne ten jednoduchý s obyčejnou klecí. To v té době ještě nebylo povinné a byla to vůbec první drůbežárna v Česku, která tohle měla. A aby vyhověli požadavkům i těch místních obyvatel, tak se zavázali k tomu, že kolem té stavby vysází nějakou zeleň a projednají s veřejností hnojný plán, aby to tak nepáchlo a aby ty vlivy na životní prostředí se zmenšily. A co je zajímavé, tak v té smlouvě se zavázali i k tomu, že budeme mít právo tam chodit na kontroly. A kromě toho se zavázali i k tomu, že když něco z té svojí smlouvy poruší, takže nám zaplatí smluvní pokutu. Tenhle ten závazek byl dvoustranný, takže my jsme se taky zavázali, že když něco porušíme, tak zaplatíme pokutu jim. Nám se podařilo všechny závazky splnit, takže jsme nic nemuseli platit. Hlavní závazek byl tedy ukončení odporu proti té stavbě a to, že nebudeme podporovat nikoho dalšího, kdo by těm velkochovům chtěl bránit. Potom, co tu stavbu slavnostně uvedli do provozu, tak se objevily různé problémy. Třeba ti místní lidi nám posílali fotky, jak nemůžou žít v té obci, že mají v létě tolik much,
že nemůžou otevřít okna a dveře a takhle tam ty mouchy zametají pořád. My jsme samozřejmě využívali toho, že jsme mohli do té drůbežárny jezdit na kontroly, takže jsme tam čas od času jeli a nacházeli jsme různé nedostatky. Třeba to, že slepice tam běhaly volně po drůbežárně, což není takový hit, jak to vypadá, že se slepice osvobodila z vězení a je na útěku, ale reálně to znamená, že je tam někde bez přístupu k vodě a ke krmivu a hrozí, že spadne do trusného sklepa, což je taková obrovská nádrž se slepičím trusem, který je pod všemi těmi řadami těch klecí. A největší problém, na který jsme naráželi, bylo nedodržení té hlavní podmínky o tom, kolik prostoru ta slepice musí mít. Protože podle zákona vycházelo, že v jedné té velké kleci mohlo být maximálně 20 slepic, aby byla splněná ta minimální podlahová plocha. A reálně jsme jich tam objevovali tak mezi 18 až 25, takže jsme namítali, že ta firma neplní ty své podmínky a že těch slepic tam má víc, než kolik povoluje zákon. Upozorňovali jsme na to veterinární správu, která se k tomu stavila hodně laxně. V podstatě to nechtěli moc řešit a přicházeli s různými specifickými výklady zákona, třeba že ta podlahová plocha se netýká jedné slepice, ale že v celkovém průměru a součtu na celou tu drůbežárnu tak to musí vyjít a podobně, což samozřejmě se špatně dokazuje, protože když v té jedné hale je 200 000 slepic, tak to prostě nespočítáte, i když máte velké nasazení a odhodlání pro ta zvířata něco udělat. Nicméně v roce 2005 jsme dosáhli toho, že ta firma uznala svoji chybu a zaměstnala nějaké brigádníky, kteří všechny ty klece prošli a přendali ty slepice tak, aby splnili ten požadavek 20 slepic v jedné kleci. A kromě toho nám i zaplatili smluvní pokutu. Ta tam byla stanovena na 100 000 korun za každý jednotlivý případ porušení té smlouvy. Takže Česká drůbež nám poslala 100 000 korun a za ty jsme potom ještě několik let úspěšně vedli kampaň proti dalším vlkochovům. Nicméně tím se to nevyřešilo a když jsme tam přijeli další rok a zkontrolovali další turnus, tak jsme zjistili, že opět ty počty jsou špatně. Ta firma přemýšlela, co s tím, takže se spojili s místní veterinární správou. Odhadli jsme, že jsou to velmi dobří známí, protože třeba na ústním jednáním, když se ta stavba kolaudovala, tak vedoucí drůbežárny s tím veterinářem a konec konců i s úředníkem stavebního úřadu si tykali a byli takový dost familiární, tak jsme usoudili, že asi se jim dobře spolupracuje. A to bylo právě v době, kdy se mediálně hlavně řešila ptačí chřipka, takže oni si nechali od veterinární správy napsat potvrzení, že v rámci prevence před ptačí chřipkou nesmí do té drůbežárny chodit někdo nepovolaný, a zejména my. Takže tím nám utnuli možnost těch kontrol, my jsme to hnali výš a na kraji jsme si vymohli, že alespoň jednou za rok, když tam navezou ty nové slepice, tak budeme mít právo tam ty kontroly udělat. A potom každý rok, prostě když jsme to spočítali, tak jsme zjistili, že ty podmínky se nedodržují. Co je ještě horší, že ta firma se po čase rozhodla, že se na tu smlouvu vykašle úplně a postavila v té obci Velký Malhov další halu, což je v rozporu s tím jejich závazkem, že už další drůbežárny stavět nebudou. Takže my jsme na ně asi před měsícem podali žalobu k okresnímu soudu v Domažlicích a tam žádáme, aby soud nařídil tu stavbu zbourat. A uvidíme, jak s tím naloží, protože podobné případy smluv mezi investory a nevládkami v Česku zatím moc soudy neřešily, takže to bude zajímavé. Teď vám řeknu něco o kampani Konec doby klecové. Když jsme v Nesehnutí řešili, jakým způsobem pojmout kampaň proti velkochovům hospodářských zvířat, tak já jsem tam přišel s těmi zkušenostmi z těch správních řízení, které jsem dělal předtím, a měli jsme pocit, že to je dost beznadějné, protože to je spousta práce, kdy vlastně řešíte ty jednotlivé stavby, pořád bojujete s těmi úřady a s těmi investory a vlastně v důsledku se vám nedaří nic moc prosadit, i když jim znepříjemníte život, tak to není úplně dlouhodobě uspokojivé. Takže
moje kolegyně ze skupiny za práva zvířat Nesehnutí, které jsou tady přítomné, tak strávili spoustu měsíců intenzivní prací, kdy četli různé odborné studie a odborné materiály a snažili jsme se najít, co je ta klíčová věc, kterou by bylo potřeba změnit a zároveň, co je možné změnit. A v důsledku toho jsme přišli na to, že takový hlavní požadavek by měl být odstranění těch nejhorších omezení života a pohybu zvířat v těch velkochovech, to znamená pokud možno odstranění klecí a zařízení, které jsou těm klecím podobné, jako třeba ta vazná ustájení u těch krav. A ve chvíli, kdy jsme na to přišli, tak jsme nějak komunikovali s mezinárodní organizací Compassion in World Farming a ti nám řekli, že zrovna startují kampaň, která má úplně stejné požadavky, jako jsme chtěli mít my. Takže jsme usoudili, že bude nejlepší spolupracovat a připojili jsme se k jejich kampani Konec doby klecové. Ona ta kampaň má výhodu v tom, že je celoevropská a usiluje o to, aby tyhle ty změny podmínek pro hospodářská zvířata byly zavedeny na evropské úrovni, protože dělat takovou kampaň jenom v Česku v době, kdy oligarcha Babiš, který vlastní velkou část zemědělské produkce v Česku, je u moci, tak bychom měli asi hodně malou šanci na úspěch. Takže nám přišlo i taktičtější to směřovat na tu celoevropskou úroveň. Cílem té kampaně bude dosáhnout tedy legislativního zákazu klecí a vazných ustájení nejenom u těch druhů zvířat, o kterých jsem mluvil, ale i u králíků, hus, kachen a křepelek. A chceme toho dosáhnout takzvanou evropskou občanskou iniciativou, což je takový legislativní nástroj, který v případě, že se shromáždí dostatečná podpora veřejnosti v celé Evropské unii v rámci svého druhu petice, tak Evropská komise to musí projednávat a může Evropskému parlamentu navrhovat legislativu. A ta kampaň chce postupně představovat jednotlivé druhy zvířat a informovat veřejnost o tom, jakým způsobem v těch klecích trpí a chce získávat veřejnou podporu. Takže první, čím ta kampaň začíná, tak jsou králíci. O těch jsem předtím nemluvil, když jsem ukazoval, jak to vypadá v chovech hospodářských zvířat. A to proto, že v Česku jich není asi zas až takové množství, ale na úrovni Evropské unie je to druhé nejpočetnější hospodářské zvíře. Je jich nějakých 330 milionů, což je víc než všech prasat a krav dohromady v Evropské unii. A skoro všichni ti králíci se chovají v klecích. A jak znáte i z domácích chovů, tak i tam v podstatě ty kotce často připomínají nějaké klece. Takže je to standardní způsob chovu, ale životní podmínky těch králíků jsou podobně špatné jako u těch ostatních klecových chovů. Takže tím ta kampaň teďka začíná. To je všechno k té úvodní části. První věc, která se odehrává v té kampani, tak je petice, kterou tady někde mám. To je petice, která právě požaduje ukončení klecových chovů králíků v Evropské unii. Takže kdo ji chcete podepsat, tak můžete. Já bych vám tady poslal tu petici i s tuškou. Budu rád, když se mi obojí vrátí. A další, co v rámci té kampaně probíhá, tak je taková facebooková mobilizační záležitost, která se snaží být vtipná, což se blbě říká po takové prezentaci, jak všechna zvířata trpí a ten průmysl je obrovský, je to celé strašné. A ta facebooková zábava spočívá ve focení selfieček s králičími uchy. S králičími uchy, whatever, prostě něco takového. A někde je tady k tomu leták. Ano, kolegyně už loví leták. Máme jenom jeden? Máme jich víc potom. Tak já vám pošlu leták a kdo jich bude chtít víc, tak jsou tam v té místnosti.
Tohle je trochu improvizace. Ostatně jako celá ta věc. Tak, to je asi všechno k téhle té části, tak nevím, jestli se mě chcete na něco zeptat, nebo případně doplnit, nebo říct nějaký názor. Dobře, pokusím se. Kdyby se chtěl zeptat, já si myslím, že právě tohleto, aby se dalo nějak změnit, tak nelze prostě... Abych to mohl takhle poslat, ten mikrofon. Tak já si myslím, aby se tohle dalo nějak změnit, tak asi nelze jenom prostě hrát na to, jako na ty hrozné záběry a na ty city, protože to prostě nestačí tohleto. Asi jediná možnost je nějakým vědeckým způsobem třeba ukázat, že ty produkty z těch zvířat, které žijí nějak hrozně, takže jsou prostě v něčem opravdu měřitelně horší. Myslíte si, že to je možné? Že tam prostě jsou nějaký produkty toho stresu v tom mase nebo tak něco? To si myslím, že by byla jediná páka na to, aby se to dalo nějak změnit. Jo? A myslím si, že určitě. U mnoha těch živočišných produktů to je pravda. Stejně jako je pravda to, že nadměrná konzumace živočišných potravin je problém pro lidské zdraví, takže tím se často kampaně, ať už za práva zvířat nebo propagace veganství a vegetariánství, tak tím často argumentují. Nemusí to být pravda vždycky ve všech případech, třeba u srovnání vajec z klecových velkochovů a z biochovů, tak je spousta různých studií, které mají různé závěry, takže tam bych si třeba netroufl úplně 100% tvrdit a vsadit třeba svoje boty na to, že vejce z biochovu je zdravější než vejce z velkochovu. Ale je to určitě důležitý argument pro spoustu spotřebitelů. Máme dlouhou šňůru, takže i zadní řady můžou se připojit do diskuze. Jo, to ani není potřeba že nahrávat. Já mám jenom k tomu, jak jste říkal, že tam... Jo, to potom můžete vystřihnout. Jenom jestli by šlo zopakovat, jak to tam bylo s těma vajíčkama, že polovina těch vajíček nebo stejný počet vajíček vlastně se likviduje. Já jsem to nepochopil, nebo mě ta myšlenka nějak utekla, tak jestli by... Když se rodí ty slepice, které mají snášet vejce, tak to je jiný druh slepic než ty, co se chovají na maso, protože to nejsou to ta přešlechtěná plemena. A stejně jako se rodí přibližně stejné počty mužů a žen u lidí, tak u slepic se taky rodí přibližně stejný počet samců a samic. Jenomže z těch samců a samic vejce snáší jenom samice, takže ty potom putují do těch klecových chovů, nebo většinou klecových, a snáší vejce. A ty samci, co se narodí, kterých je stejný počet, tak ty jsou z pohledu toho drůbežářského průmyslu jakoby k ničemu. A ekonomicky nejvýhodnější je likvidovat. Nemá smysl je chovat třeba na maso, takže ti právě rovnou končí v tom odpadu. To se mi nějak nezdá, přece na vesnici je vždycky jeden kohout a 15 slepic, že? Takže... Má to být na mikrofon, tak ještě jedno. No, že když vidím na vesnici malochov, tak tam prostě nikdy není 10 kohoutů a 10 slepic, ale jeden kohout a 15 slepic, tak jak to tam jako je teda. Jestli tam ty kohouty taky, prostě hnedka z nich je polívka, nebo jak to tam dělají. Jestli opravdu jakoby je to stejný poměr, když se líhnou ty kuřata z těch slepic? Já předpokládám, že jo, protože i v tom domácím malochovu ten stejný počet kohoutů by byl taky dost k neužitku, protože ten kohout, že jo, taky žere nějaké zrní a spotřebovává ty zdroje toho zemědělce, ať už je to velkochovatel nebo domácí chovatel. Takže i v tom případě ti kohouti jsou méně potřební. Tam máme tady příspěvek. Máš zkušenosti s domácími chovy drůbeže? Výborně. Takže zkušený domácí chovatel nám objasní situaci. Já samozřejmě jako nemám zkušenost, ale co se dá, naša. Tak oni ty domáce, ten domácí chov vypadá tak, že oni si každý rok kupí ty brojlery právě. Takže oni si kupí už ty slepice jako hotové, oni si nepestují vlastně slepice, ale kupí si brojlery, takže tím pádem ten počet vypadá jako jeden kohout a 5 slepic. Jako ten poměr.
To si mi připomněl důležitou věc, že ne všechny ty nosnice z těch klecových chovů končí na jatkách, ale třeba každá 100 000 končí právě v nějakém malochovu, protože ten velkochov, když ty slepice veze na jatka, tak taky těm okolním vesničanům prodává některé ty nosnice, které v nějakém přirozenějším prostředí než té kleci můžou žít ještě spoustu let a můžou i snášet. Po té době, co uplyne nějaké to přepeřování, tak mají zase normální snáškovost. Takže je to taky přístup některých lidí. Všechno? Jestli je to všechno, tak já tady mám na závěr připravené takové video. Snažil jsem se vybrat video, které není cíleně drastické a nemá ukazovat nejhorší věci z těch chovů, protože tenhle přístup mě moc nebaví, jak jsou takové ty filmy, jako třeba Pozemšťané, tak na to ani, myslím, jako protřelí lidé z ochrany zvířat se neradi dívají pořád dokola. Takže jsem našel rakouský film Náš denní chléb. To měl být primárně umělecký film, který jenom ukazuje záběry z různých částí moderního průmyslového zemědělství. A není k tomu žádný komentář, je tam vždycky jenom záběr na nějaký úsek té zemědělské velkoprodukce a to je všechno. Ten film trvá 2 hodiny a zajímalo by mě, kolik lidí ho dokoukalo. Myslím, že moc ne. Takže já jsem trochu porušil smluvní podmínky, které jsme měli, když jsme ten film kupovali od té rakouské firmy a udělal jsem z něj sestřih asi na 20 minut, kde jsem vybral to, co je relevantní k tomu tématu velkochovu zvířat. Takže to bych vám teď pustil a má to tu výhodu, že je to bez komentáře, takže během toho filmu se dá už tak jako třeba trochu rozpílit nebo trochu se bavit a jedním okem na to koukat. Nebo samozřejmě úplně plnou pozorností se na to dá koukat, jak budete chtít. Tak já vám děkuji a děkuji organizátorům, že to tak skvěle zorganizovali. Když jsem měl naposled někde nějakou přednášku, tak to mi přišel nikdo, takže tohle je příjemné překvapení pro mě. Děkuji.